Jsme moc rádi, že se nám podařilo zrekonstruovat bývalou Ringhoferovou vilu, která asi 8 let tady chřadla. To je dobrý příklad, jak dělat rozumnou politiku, oživovat střed města. Tady s tím světelným mostem se dá dělat kouzla. Městu se podařilo za vlastní městské prostředky tuto vilu zrekonstruovat. Upozorním lustry, které jsou původní. Ta vila bude teď sloužit jako obřadní síň města Kopřivnice. Samozřejmě do budoucna chceme i v těch suterénních prostorech zřídit restauraci, tak aby sloužila široké veřejnosti a aby tady celé ten prostranství parku Edvarda Beneše žilo. Ukazuje se, že tady pod naším panem starostou město Kopřivnice dobře hospodaří, má prostředky na to, aby mohlo udělat rekonstrukci takového zajímavého objektu a udělat něco pro občany. Myslím si, že lidé, kteří v Kopřivnici žijí, tak takovouto politiku ocení a že i po příštích volbách bude Kopřivnice opět pod vedením Občanské demokratické strany.